Dneska budeme zase probírat mimozemštěny, protože tady máme něco velmi zajímavého, nového. máme pár záběrů, které jsou fakt divný a nemám k ním vůbec žádný vysvětlení. Tak se na to dneska podíváme, je to takový jako velmi, velmi nepříjemný záběry. Před dvěma dny jsme dostali nový záběry na takzvaný uh, jellyfish UFOs, nebo UAP, nebo něco, je to ve smyslu, že to, co lítá ve vzduchu, vypadá jako neviditelná medúza. Je to velmi divný a těch záběrů jsem trošičku víc sehnal, než jenom jeden, plus ještě nějaké jako informace ohledně toho. Je to jako velmi divný, co si budeme povídat. Koukneme se teď konc na první video, který je od YouTube kanálu Jeremy Corbel, který tam právě tyhle ty, uh, záběry ukázal a dám vám to i o otitulkovaný, protože tam říká nějaké jako základní informace, který je dobrý asi k tomuhle vědět. Tak se na to jdeme teď konc podívat. Not look like a Or a saucer, but this shape has been seen since the beginning of UAP or UFOs. They call it the Jellyfish UAP. It's in Thermal. It was filmed on a weapons platform. you see that there's a dog there see the animals are black i'm assuming this is black hot you see the object just went to white and you'll see it going from white to black white to black and that's basically showing the heat differentials, so it's going like hot and cold hot and cold so it's going to co lítá v tom vzduchu, ten divný objekt. Je to teda celý točený přes termální kameru, takže proto můžete vidět, že to je jaký černobílý a nějaký ty spoty jsou černý. Například byly tam psy, které jsou taky kompletně černý. Černá znamená to, ta teplota toho těla je prostě vyšší a zase bílá znamená to, že to je studený. A tady ten objekt, který tam lítá vypadá velmi podivně, tak mění tu svoji teplotu. Chvilku je bílej kompletně a chvilku je tmavý. Jo, takže dokáže nějakým způsobem upravovat tu teplotu toho, co to lítá, nevím, co to je za objekt. Plus ještě e, řekli jim, myslím, že to jsou jenom jako vojenský záběry, tak jim řekli, ať jdou tenhle ten objekt najít a skrz noční vidění není vidět a nebyl vidět ani jako našema očima. Prostě ten objekt byl vidět pouze přes termální kameru. Takže pro nás je to vlastně neviditelný, což je na tom asi absolutně nejvíc děsivý. the problem was the optics platform was jammed these individuals who target with these platforms they can shoot out an al-qaeda tire at 27 miles away but not being able to lock it was one of the first signs that something's weird i was able to find direct eyewitnesses and corroborate that this event did happen when individuals would target in on it with the optics the way it was described each of these hanging things they were stiff like they weren't moving they had geometric form like scales what was said to me scales like an armor there were also people with night vision who were out and they were tasked to, to go look for it couldn't see it on the night vision only in the thermal spectrum could it be seen A taky ten objekt vypadá právě jak medúza, ale ty výstupky, které jsou ve spod, který vypadají právě jako nějaký chapadla nebo jako nějaký nohy, tak byly jako kompletně jako skamenělý, že se to prostě vůbec nehejbalo, že to byl jako statický objekt, ale kdyby se takhle hejbal, jak by asi Kdyby nebyl statický, tak by se to třeba trošičku jako vohejbalo ty spotkynou, nebo by se nějak hejbaly do větru, Ale tady prostě nevidíme nic, je to tvrdý, lidský oči to nevidí, je to vidět jenom na termální kameře a na konci toho videa potom, podle těch informací, které máme, tak to zaletělo do vody, takže se zalítlo to do oceánu a někam se to asi vrátilo. Plus nevidíme ani ve vzduchu, že by to mělo nějaký jako pohon. Jo, že tam nejsou vidět žádný čáry zatím, jo, ať už třeba vzduch, nebo že by oheň, nebo něco, co by to jako pohánilo, tak tohle tam vůbec nevidíme. A to je na tom všechno hrozně divný. Podle nějakého uživatele teď zčet čet knížku, která se jmenuje Operation Trojan Horse od Johna Keela, která byla napsaná v roce 1970, tak tam právě v jedné části té knížce vy, uh, bylo napsané ohledně nějakého UFO katalogu a byly tam právě popsané i neviditelné létající medúzy. Takže tohle není něco, co bychom teď viděli poprvé, ale už o tom bylo napsané v knize z roku 1970 že tohle bych úplně nebral na lehkou váhu. Velmi podobný video se teďkonc taky objevilo na internetu, kde lítá tenhle ten objekt podivný. tohle je už z roku 2018, ale já jsem o něm viděl až teď, už existuje na YouTube dlouho, ale můžeme vidět, že to je taky něco asi velmi podobného, tady už vidíme teda nějaký pohyby a je to dokonce zaznamenaný asi na normální kameru, ale opět Něco prostě hrozně divného, zase to vypadá trochu jako medúza. Není to úplně jediný záběr, který teď konc máme. A pak to zalítlo sem. A tady to vypadá, že to aktivovalo nějaký senzor na světlo, který se potom zaplo, nebo tam vyšel nějaký, jo, tady se rozsvítilo světlo, a ten objekt stále. Stále letí dál. Další video, který je taky ohledně tohle fenoménu, je tohle, který letí směrem dolů k silnici, tady k tomu autu. Tady to se zase spekule, že tohle by mohl být balon, protože tohle i vypadá, jak nějaký balónek, nebo něco tomu velmi podobného. Když se podíváme takhle dál, tak se to tady přiblíží k zemi a letí to takhle kolem země. Tady není jistota, co to je, může to být balon, nemusí. Nevíme. A pak se tady objevily další velmi zajímavý záběry před jedním rokem, který jsou úplně o stejné té medúze, která vypadá velmi podobně jako z toho originálního videa. A tady dokonce už můžeme vidět, ale že to i nějakým způsobem asi bude reálný, protože ty psy, které tady jsou, je to zaznamenaný v Mexiku, tak ty psy to jako neignorují, že by to tam bylo připojené, ale fakt se soustředí na tu věc, která tam přiletí. Tady se můžeme teď podívat, tady to někde, jo, tady to letí ze zhora a najednou ty psy to jako zaregistrujou a jdou k tomu. Jo, a asi předpokládám, že štěkají, tohle video je bez zvuku, ale najednou to zaregistrovali a běží k tomu. Jo, mají z toho asi strach, couvají a pak takhle na to jenom koukají. Ale tady zase něco podivného lítacího, tohle není jenom, že by ten záběr byl z jednoho úhlu, ale těhle těch úhlů Přímo tady na to video máme asi čtyři, čtyři různé úhly na tenhle ten podivný létající objekt, který vůbec nevím, co by teoreticky kámo mohl být. Ale tady máme ten jeden úhel, tady je pak druhý, kde to vidíme tady, jo, kde ty psy se zase schromáždili a koukají na to, co to lítá. Pak to vidíme tady z toho úhlu, což letí tady. Tady zase ty psy k tomu se seběhnou. A pak je tady analýza toho videa, která je jako víc zblízka, kde se jako můžeme podívat, Jo, tady můžeme vidět, jak to letí. Jako taky to vypadá jako balón. Docela, ale divný balón. Jo, ale může to být taky opět zase balón. Pak se objevilo tohleto video, který je prej, e, jako takhle vypadá anděl, který je popsaný podle Bible. Jo. Tady, myslím, že tohle video už bylo debunknutý, že se jedná o balóny, které jsou slepený k sobě a jsou asi ovládaný dronem nebo něco takového, ale asi někdo chtěl vytvořit něco, co jako podle Bible odpovídá tomu, jak vypadají anděle. Takže tohle už mám pocit, že je debunknutý jako stoprocentně, že už prostě je jistý, že tohle je fake. Ale je to zase velmi podobný těm předchozím videím, tak jsem vám chtěl ukázat, že ne úplně všechno je reálný a ne úplně všechno je pravda. Tady pak ještě od nějakých kredit uživatelů máme přímo přiblížený video toho prvního, co jsem vám ukazoval skrz tu termovizi, kde tady můžeme hezky vidět právě, jak to mění tu teplotu, kde na začátku je to průhledný, pak je to zase teplý, a pak je to zase studený. Jo, že to prostě mění tu svoji teplotu, a díky tomu na té termovizi to může působit takhle trošku neviditelně, ale pro lidský oči to vlastně neviditelný je. My to prostě nevidíme a to mě na tom přijde fakt jako kámo nejdivnější. Jestli tohle nevidíme a zase zachytává to termovize, kolik toho tady může prostě lítat? Jo, jenom prostě my doma nemáme třeba termovizi. Jo, Nem nemůžeme to sledovat třeba z okna. Mám chuť si koupit termovizi do bytu, abych věděl. Tady nějaký uživatel i nakreslili, co tam CCA vidí, což když se na to podívám takhle, OK, komický všechno, ale když se podívám na tu další fotku, tak jako můžem tady vidět, že tady je nějaký oko a vypadá to jak hlava. Jo, tohle. Já vám to takhle odevřu celý. Jo, takhle to, tady to je hezky vidět. Tohle vypadá jak hlava. A že by to byl nějaký prostě letoun, Jo, Tady na té fotce to pak vidím, v tom videu jsem to moc nezaznamenal, ale když se podíváme tady na tu fotku, tak tohle fakt vypadá jako hlava. A je to hrozně divný. Vůbec nevím, co si tady o tom má myslet. To jsou fakt jako zatím asi nejdivnější zábery, co jsem prostě jako viděl zatím na UFO. A ještě, že to pak zmizelo zpátky do moře. To mě prostě přijde nejvíc crazy, protože už několikrát se tady spekuluje, my jako lidstvo nemáme, kolik je neproskoumaných uh, procent moře. 87 procent jakoby vodní plochy na naší planetě není proskoumaných. Jo? Tak co když tohle je něco, co tady s náma žije? Třeba tam by nějaký živočich, nebo já nevím, nějaká stará civilizace, která žije někde pod vodou. Jo, jsou to zase, z, zase je to docela jako napojený na nějaký ty konspiračky, které jsem čet a už jsme je tady i snad řešili. Myslím, že existují prostě po, pod mořem jsou nějaký ty báze, odkaď vylítávají ty ufouni a tak podobně. Je to fakt jako divný. A tyhle ty záběry na tuhle tu medúzu absolutně nedokážu vysvětlit a nedokážu ani jako... Nedokáže mě ani napadnout, co přesně by to mohlo být, protože je to divný, je to děsivý a je to něco, co přesně popisuje to slovo alien. Je to něco, co nevypadá, jako by bylo vytvořený člověkem. Jo, není to žádná koule, kovová. Není to žádný UFO, který vypadá jak prostě klasický talíř. Je to něco, co vypadá organicky. Jo, vypadá to jako medúza, ale nějaká jako skamenělá, jako mně to přijde z toho videa, že to má jako ne tvar, ale povrch toho, jako kdyby to bylo, jak, jak má prostě krab na sobě, jako jaký krunýř, nebo něco takhle, jako takový ten tvrdý, kra... tvrdá krabová kůže, nevím, to popsat, nevím přesně, jak se tomu říká, ale jako krab, Jo, takový ten stejný materiál, že by to bylo vytvořený ze stejného materiálu. Je to hrozně divný, nevím, co si o tom myslet, nevím, co to popsat. Všechny odkazy tady na to, co jsem vám ukázal, najdete dole v popisu videa, takže si to můžete zanalizovat sami a napište mi dolů. Tohle mě fakt zajímá, co si tady o tom myslíte vy. Co by to mohlo být, jak to dokážete vysvětlit. Já si ani nedokážu představit, že tohle na tom prvním videu skrz tu termovizi, co jsme viděli, by mohl být balón nebo nějaký dron. To prostě vůbec neodpovídá ničemu, co jsem kdy viděl. To vypadá, že tohle je opravdový záběr na něco, co jsem prostě nikdy neviděl. A vůbec nevím, jak to vysvětlit. Je to strašně divný ale zajímá mě váš názor. Divný, mám chuť si pořídit termální kameru. A já si myslím, že jsme to takhle prošli. Vyjádřete se mi dole v komentářích, co si myslíte, že by to mohlo být, a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Díky za vaši podporu, díky za to, že jste tady, díky za podporu na Forenders a Patreonu, jste úžasný, je vás tam spoustu. A jestli se chceš připojit, můžeš taky, dostaneš tam nějaký exkluzivní videa, videa bez cenzury a spoustu dalších výhod, tak se podívej a můžeš se připojit. My se uvidíme příště, čekni Gateway, si koupíš velmi nyní, si peníze a zatím. Jago.